strašně zdravý a že blahodárně působí skoro na všechny životní funkce. Poprvé dokonce blahodárně působí i na sex. Myslím, že ten článek nějaký tam popisovali případ nějakého pána, který po požití 20 plzeňských piv měl sex nepřetržitě 3 hodiny a pak ještě 2 hodiny, aniž si všimnul, že partnerka odešla. Že tak to, jak se nebojte pít pivo, že jo? Naši přátelé, protože jsme slyšeli, že tady je hodně cizinců z Moravy, tak vím, na závěr zahrajeme písničku Brno je zlatá loď. To zase máme ve smlouvě, že tady musíme po sobě vždycky trošku poklidit, aby jsme ušetřili čas, tak Lenka Šindelářová tak učí během těch ty písničky. Se to zase nedivte, to bude trošku šurovat. Prosím vás, nesmějte se, je už to starší dáma a není to hezký, když se lidi posmívají stáří, že mě už se toho dotejká. Já nemám rád třeba ani anekdoty hloupý, který zasměšňují náš starší. Já jsem byl, víš, jak říkal kumpař, to se mi nelíbil hrozně. On to svém řeknu, co říkal, nějaká stará chudá paní přijde doktorovi a on jí říká, aby se svítka do náhat hodnice. Ta paní mu říká, myslel si, je to v mém věku nutný, pane doktor. Já říká, samozřejmě svítnou do náhat. Tak ta chudá stará paní se svítne do náhat, ten doktor se takhle nanívá a říká, co vám chybí. A ona říká, mě nechybí nic. Já jsem se na přišla zeptat, půjdete domů, abych to tady mohla vytřít. No, tak takhle hloupý vtipy se líbí, a vy se tomu ještě smějete. Že no. Tak Brno je zlatá loď.